Matěj, vysoký vítězství 8-3 nad Nizozemskem. Čekal jsi podobný výsledek nebo něco jiného? No, tak chtěli jsme vyhrát, ale určitě jsme nečekali, že to bude takovýmhle rozdílem, ale myslím si, že my jsme do toho zápasu dobře vstoupili a dali jsme rychlý 3 góly a potom vlastně už si myslím, že jsme ten zápas měli pod kontrolou. Sice Nizozemci nám dali 3 góly po nějakých brejcích, ale myslím si, že jsme jinak celý utkání byli lepší, měli jsme tam ještě hodně závaru, hodně šancí, které jsme neproměnili a myslím si, že zaslouženě jsme vyhráli. Jak se ti hrálo, když se dal 2 góly v první půli? Byla to pohoda? Cítil ses dobře? Tak když jsem dal góly, tak jsem se určitě cítil dobře, ale byl jsem rád, že nám to klapalo i v celé 4 a vlastně celý mančel hrál dobře a myslím si, že dneska jsme předvedli všichni dobrý výkon. Paradoxně možná si sebral hattrick domácímu hráči, tady místnímu Burci Michalovi Seidlerovi v posledních 4 vteřinách. Byl by to gól, ta jeho střela, nebo jsi se pro ten hattrick šel ty? Určitě by to byl gól, já si myslím, že to dokonce už bylo za čárou, takže by to možná měli připsat Michalovi Seidlerovi, ale jestli ho připíšou mě, tak já budu rád. Ano, statistiky píšou tobě, to znamená hattrick, co to stojí v kase? Jo, tak to nevím, to se budu muset zeptat Michala Kováče, ten je to expert. No, zítra je odveta s Nizozemskem v Karviné, v hale, kde jste ještě nehráli, tak jak se na to těšíš a co bys vzkázal fanouškům? Jo, tak my se na ten zápas těšíme, dneska přišlo hodně lidí, byla skvělá atmosféra, já doufám, že zítra to bude stejný a že diváci zase uvidějí dobrý výkon a že předvedeme dobrou hru a vyhrajeme.